Takže teď všichni čumí se na ty penalty, bo. Bude vingl, ne? Ander. Nejlepší bylo Lipo v Nířsku, vole. 10kilový včely, vole. 5metrový kopřivy, vole. To je tam balon, co to propíkají. Nenech se rozhodit vláčku. Kopej andílku. Tady musí mít roš... Nemenujou. Světlo, ty vole. Se to nebude svítit ten sliňák na Bengo, ty vole. Bově. Yes. Nemáš iskru. Když si to každý takhle vždycky staví, co nejdý, tak to nikdy nedá. Ne, už když rozjíždí pískne a ty hned jdeš, vole, tak si počkal. Taky ještě pan Tuček, ty vole. To je furt mi dík, že jsi mi to zkoušel. Rád neumí, vole. Čum na vlačku nohy, jak tam stojí. Tak tu to je vajzl. Ty máš jiskru. Otočil.